Ahoj, vítej při dalším pondělním rozhovoru a dnešní pozvání přijala Andrejka. Andrejko, ahoj. Ahoj. A Andrejka dělá takovou speciální techniku, je taky masérka, ale ještě, řekněme, se zajímá o něco takového zajímavějšího a proto je tady z toho důvodu, aby jsme se pobavili o bolestech zad z hlediska jejího, zase co dělá. A Andrejko, jak ty to máš? Bolí tě záda, nebolí tě záda? Tak samozřejmě mě bolí záda, protože tím, že mám včelí farmu, tak tahám těžké věci, zase na druhou stranu ve své podstatě sedím dost dlouho, protože dělám administrativu, tak ano, bolí mě záda. Tak a už rovnou řekni, co teda děláš, když jsi to trošku nakousla. Mhm. Takže já jsem apiterapeutka, jsem taky masérka, jsem včelařka a mám vlastně včelí farmu Ankas a v rámci ní děláme úplně všechno. A co tobě, tak jako když tě bolí záda, děláš, nebo jak ty si pomáháš? Tak já mám tu výhodu, že mám včely. Protože ty mi teda opravdu pomáhají hodně, buď používám teda žihadla, nebo samozřejmě používám v zimě i včelí jed, používám med, propolis a používám samozřejmě taky cvičení, a to konkrétně SM systém. Mhm. A my jsme se bavili ještě před rozhovorem, takže znáš i spoušťové body. Ano, přesně tak. Super. A mě by se zajímalo nejenom mě, ale i ostatní s tou apiterapií, jak to máš, jak to kombinuješ, nebo hlavně, co bys si doporučila, případně na takovýto domácí použití. Teďka bude vlastně podzim, zima, tak co bychom mohli, jako kdyby, když nás bolí záda, z toho tvého hlediska, jako kdyby doma pro sebe Yes. udělat? Tak, těch variant je hodně, takže já začnu úplně nejznámějším produktem, který mají všichni, a to znamená med. Co se týká medu, tak veškeré bolesti kloubů, svalů, zad můžete řešit buď teda tím, že ho takzvaně naťapkáte, nebo přesněji řečeno namasírujete tím medem, přesně tak. Buď můžete masírovat takhle, nebo můžete masírovat takhle, tam už záleží na tom, co Ono, řešíte. ono to hodně lepí. Ono to hodně lepí, ono to ze začátku moc nelepí, ale potom, jako když už ťapkáš těch 20 minut, tak musím říct, že teda se hodně přilepuješ k té kůži a tím, jak se to vlastně odlepuje od toho podkoží, tak děláš velice zajímavé aktivity na těch zádech, které nejsou úplně příjemné, ale pomáhají. Pomáhají detoxikovat, pomáhají vlastně v rámci toho pohybového ústrojí úplně výborně, takže doporučuji tohle. Další, no, Ještě můžu ti do toho skočit. Jak určitě. dlouho bys doporučila tady tu medovou masáž? Tak půl hodinky maximálně. Jo, co se A týká vlastně... natřeš, Mhm. natřeš na to místo nebo na nějakou plochu? Rukama předpokládám. Doporučuju prostě klasicky vzít, je to asi jedna polévková lžíce, namažeš tím celý záda, nebudeš tím natírat jenom to konkrétní místo, ale budeš vlastně mazat kompletně celý ty záda, no a následně takzvaně ťapkáš, jo? To znamená, začíná to vlastně tadyhle od zápěstí, končíš tady a děláš takovou kolívku vlastně, jo, a Mhm. tím pádem vlastně postupně začínáš toho člověka, by se dalo říct, pastovat, jo, takže vlastně jak to ťapkáš, tak ho pastuješ, zároveň vlastně tu kůži vytahuješ, ono se to výborně prokrvuje, ten med má výborné účinky, co se týká vlastně vyživování té tkáně, jde i do hloubky, takže úplně značka ideál. Já jsem o této masáži několikrát slyšela, nikdy jsem ji nezažila, ale úplně mi to hrozně láká, protože my se s manželem masírujeme doma. Jak bys doporučila med do postele? Med do postele, jako hele, není problém. Jako já, když Jo, Jo, já když doporučuji třeba zábaly medový, tak vždycky říkám, vemte si pyžamo po babičce, dejte si to nejhorší povlečení, který prostě ve své podstatě máte k dispozici a pak už můžete bez problému do té postele s tím medem jít, to ve své podstatě není problém. dobře, tak pokračujem dál. Tak, když vás bolí třeba klouby, svaly, tak zase je možný vlastně kromě toho, že si to naťapkáte, tak je možný i vlastně vzít jenom med, obalit ten kloub potravinářskou fólií a nechat alespoň tak 2 hodinky působit. Ideální je teda přes tu noc a už jsme u toho, proč to povlečení to nejstarší ideálně. Jenom upozorňuji, budete dělat takovýho slimáka, že prostě kudy budete chodit, tak tam to bude týc, protože ten med, ať vezmete z jaký strany prostě zabalíte, tak stejně protéká, jo.
jo, tak jenom na tohle to upozorňuji. No a pak vlastně tím, že vlastně ten med vám otevře ty pory, tak jakákoliv mast, která je vlastně účinná na ty bolesti zad, na bolesti kloubů, tak se vlastně lépe vstřebává do větší hloubky, což já samozřejmě používám mase včelím jedem, to je úplně značka Ideál, protože mase včelím jedem prostě se používá na všechno. U nás od výhřezů plotýnek přes housery a tak dále, přes různý obtíže prostě pohybového aparátu, co tě napadne, jo, tak ve své podstatě to doporučuji určitě. No, úžasný. Asi namažu synovi nohu medem. Ta je fotbal, ale já ho i ťapkám jinak samozřejmě. Ale tak je to jako zajímavý, řekněme, doplněk do toho portfolia, co ještě se dá doma udělat. A třeba když někdo by nechtěl lézt do té postele s tím medem, třeba mě napadá můj tatínek, bolí ho koleno, takže třeba večer, kdyby si sednul k pilce, zabalil si koleno do folie, tak jestli i třeba ty 2, 3 hodinky u té televize, Ano. řekněme, že by teoreticky stačily a pak tam něco namažeš, co se víc třeba vstřeba a jdeš si teda s tím lehnout do té postele. Určitě bohatě stačí 2 ty hodinky. Já mám spoustu klientů, který jsem naučila vlastně tadyhleto mazání, ťapkání těch kloubů a opravdu stačilo jim ráno prostě 2 hodinky, večer 2 hodinky a bez problémů už vlastně chodí bez toho, že by potřebovali nějaký mastičky další k tomu. Super. Jak třeba by si doporučila nějakou v uvozovkách kůru léčebnou, nebo jo, jestli třeba když začnu, tak třeba obden, nebo jednou za týden, nebo každý večer třeba týden, pak si dát pauzu, vyhodnotit si to, vrátit se, nebo tak, jak to funguje s tím medem. Ideální je 2krát denně a opravdu Mhm. denně a to do chvíle, než vlastně tě přestanou vlastně bolet ty klouby. Určitě ještě tak týden potom, co zjistí, že prostě už se pohybuješ bez jakýchkoliv bolestí a tak dále, tak ještě bych pokračovala, aby se to zase až tak rychle nevracelo a to by asi mělo stačit 2krát denně. Napadá mě, doporučila bys tady tu medoterapii, řekněme, i lidem, co mají artrózu nebo revma, Určitě. není s A tím jakoby. není s tím žádný problém, právě naopak tím, že ten med vlastně vyživuje a umožňuje vlastně tu cirkulaci těch látek v těch kloubech, tak musím říct, že je vynikající, ale na tu artrózu bych určitě doporučila i tu mast se včelím jedem. Jakoby opravdu veškerý pohybový aparáty, pro nás mast se včelím jeden je úplně značka Ideál, takže jako to je fakt super a ještě se dá použít třeba propolis on má vlastně účinky, že zmírňuje tu bolest, takže i ten se dá použít na to. Tak pokročíme dál k tomu včelímu jedu. Můžeme. To je můj oblíbený. Na pohybový aparát je to Vidím, můj jak ti září oblíbený. oči. Je to tak, protože A ve svým ještě řekni to, že jsi alergická jako já. Ano, jsem alergik na včelí jed, přestože teda mám včelí farmu, ale mám za sebou 5letou vakcinaci, takže ve své podstatě dneska zvládám 11 žihadel. U toho 10. už mi začíná být zle, ale mám jakoby vyzkoušeno, že 11 žihadel zvládám bez toho, že by mě museli někam odvážet. Takže jako docela dobrý. Ale u tohohle toho je to trošičku jakoby ne 100%, protože včela vlastně všechno, co se žere, tak filtruje do toho jedu. Takže stačí ti pak jedno žihadlo, který je třeba z kytky, nebo kde ta včela vlastně byla na kytce, který byl něčím postříkaný a můžeš mít vlastně anafylaktický šok i z jednoho žihadla. Takže pozor na to, i kdyby se někdo nechával opíchávat takzvaně těma žihadlama, pokud to nedělá člověk, který zná anatomii, pokud to nedělá apiterapeut, ale opravdu vystudovaný apiterapeut, ne, že jsem prostě byla na 2 nějakých přednáškách a tím prostě jsem automaticky apiterapeut, tak bych opravdu se nenechávala opíchávat. Má to spoustu kontraindikací. Rozumím, to je takový jako nebezpečnější téma pro mě taky, ale ty to umíš, takže povídej o včelím jedu. U včelím jedu, tak já ho používám teda ve své podstatě, by se dalo říct, všema možnýma způsobama. Strašně ráda právě opíchávám, takže vždycky říkám, je to poslední, co vlastně byste si nechali udělat. Takže
Baňkování bez problému zmastí se včelím jedem, trigger pointy bez problému se zmastí se včelím jedem, jakákoliv masáž klasická, kterou jste zvyklí dělat, jo. Lavový kameny bych už asi na to nedávala úplně, ale jako dá se použít i na reflexní body, prostě cokoliv tě napadne, jakýkoliv jakoby masáže, který mají ten účinek vlastně prokrvit a pomoct vlastně odblokovat něco, tak musím říct, že na to je vlastně ta mast se včelím jedem úplně značka Ideál. Takže každý si teď pořídí mast na první pomoc se včelím jedem. A poslední, třetí, řekněme části, kterou taky je hodně známá, je propolis. Propolis vlastně tím, že má taky analgetické účinky, mimochodem stejně jako ten včelí jed, a ten včelí jed stejně tak jako propolis léčí vlastně záněty, tak dá se používat samozřejmě vnitřně. A to je ten důvod, proč třeba, když má někdo různé výhřezy nebo housery, tak já vždycky doporučuji dát, pokud je to v lumbální části, takže bederce dole, doporučuji dávat čípky propolisový a samozřejmě vnitřně ten propolis taky. Mhm. A bavíme se o tabletkách, nebo o tekuté formě, nebo jak to máš ty? Tak, co se Nebo týká vnitřního, nemyslím tím teďka čípky, to asi každý ví, ale co se týká toho vnitřního použití, tak můžeš používat buď tabletky, anebo tinkturu. To už je zcela na tobě, já teda samozřejmě preferuju tabletky, my máme takový dobrý s vitamínem C, a to strašně ráda cucám furt, takže musím říct, že tohle to já osobně jakoby preferuju, ale samozřejmě jsou lidi, kteří mají k dispozici propolisovou tinkturu, tak proč ne? Jo, není to problém. Asi možná bych dávala u té propolisové tinktury pozor na děti a na chronicky nemocné a starší osoby. A samozřejmě pokud máš problémy s játry, tak úplně značka Ideál to není. tam je lepší ty tabletky, anebo vůbec to nebrat? Tabletky. Tam je lepší Jo. brát tabletky anebo vodní vlastně propolis, vodní výlup propolisu. Rozhodně ne s Mhm. alkoholem. Dobře, dětem alkohol dávat fakt nebudeme, ale třeba teďka bude ta zima, podzim, bude takový to sichravý počasí, moc nebude sluníčka, i když teda tady svítí sluníčko, Nás tak taky. jestli bys doporučila já vím, že celoročně klidně můžeš, ale spíš ten podzim, jestli se na to zaměřit speciálně, nebo případně, jestli je nějaký jakoby doporučený dávkování, nějaká pauza, nebo prostě pořád to brát. Co se týká propolisu, myslíš? Mhm. Mhm. Ve své podstatě ten propolis by se měl brát nějaký 2 měsíce plus minus týden 14 dní volno a zase prostě můžeš pokračovat dál. Ale ono záleží na tom, co řešíš. V případě, že vlastně řešíš jenom prevenci a ona ta prevence je spíše jakoby na imunitu nebo na virózy a tak dále, tak v tu chvíli jako stačí třeba 1 tabletka, 2 tabletky za den. Jo. V případě, že už Mhm. řešíš vlastně ve své podstatě ty bolesti zád a nebo nějaký virózy a tak dále, tak tam už vlastně bych šla klidně do 6 tabletek za den. Mhm. Co se týká tinktur, tam se počítá, že čím vážnější problém, tak tím víc kapek na kilo. Takže když prevence, tak kilo je 1 kapička, ale v případě, že vlastně řešíš už fakt nějaký problém, tak 3 kapky prostě na kilo váhy tvojí Mhm. je vlastně to, co bys měla brát plus minus. Jasný, no tak máš široké portfolio, velký záběr, takže kdo bude chtít a zajímat se o apiterapii a účinky včelých produktů, tak určitě za tebou. A co bys ještě třeba doporučila, nebo co tobě konkrétně pomáhá, když tebe bolí záda? Jaký ty máš recept sama pro sebe? Sama pro sebe mám teda recept takový, že nikdy nesmím zůstat stuhlá. Jo, to znamená, že vlastně i když mě bolejí záda, jsem opravdu taková v tom stavu, že nejsem schopna prostě pomalu chodit a tak dále, tak i tak se snažím chodit. Prostě zůstat, ležet a hekat nepomáhá. Je to fakt, jako, musím říct, že je to fakt horší a co mám zkušenost, tak to hlavně díl trvá, než se vlastně zrekonvalescentujeme kompletně. Jo? Takže určitě pohyb. I když bolí, tak pohyb. Nemusíte běhat, skákat, nemusíte cvičit jogu, ale prostě stačí chodit. Hlavně chodit. Stačí. Tak. Ano, super.
Co další používám je SM systém, ten mi teda hodně pomáhá, samozřejmě ze začátku záleží na tom, jak teda jsem hodně kousla, tak třeba se snažím ten SM systém cvičit na židli, pak samozřejmě už ve stoje klasicky, no a jak jsem říkala, já už prostě nedám dopustit na ty včelky a na ten včelí jed, takže ten používám, takže se nechávám prostě v období toho léta většinou píchnout to žihadlo, aby to bylo rychlejší, v období zimy se to nedá, takže ve své podstatě používám tu mase včelím jedem. No a ležení na úlech, to je něco, co mě dává hodně energie, co mě hodně pomáhá s jakoukoliv bolestí, nemocí a tak dále, takže musím říct, že když jdu pak do apidomečku a lehnu si vlastně na ty včelky, tak je to No, fajn. toto řekni, to mě úplně strašně moc zaujalo a až pojedu na sever, tak se určitě zastavím osobně, protože jsi masérka a máš epidomeček a povykládej, jak to tam máš u tebe zařízený. Tak, ve své podstatě, jak to tam vypadá, tak můžu vidět na stránkách u nás, ale je to tak, že vlastně já masíruju vyloženě v tom apidomečku, je to cirka asi metr od těch včelek, takže ta energie tam, ta včelí je stále. Stejně tak vlastně pak, když si ten člověk vlastně lehá na ty včelky, tak to má cirka 30 centimetrů vlastně od těch včel, takže v období, kdy svítí sluníčko tak, a je teplo, tak holky prostě vylétají, takže slyšíš to bzučení, takže i tohle to tě pěkně uklidňuje. V období, kdy teda je ošklivě, tak jenom si poboroukávají vlastně vevnitř v tom úle. No a od nějakého dubna do začátku vlastně září máme takhle je postel a takhle vlastně na krajích jsou úly, které jsou prosklený, takže ty vlastně během toho ležení můžeš bez problémů sledovat ty včelky, co tam dělají, jak tam pracujou, jak se tam dohadujou. Takže asi v tomhletou stylu, no. No, je to úžasný. Takže já myslím, že jsi pozvala celou Českou republiku, kdokoliv uvidí, tak si tě najde a přijede na masáž, Budu odkudkoliv, ráda, není kamkoliv. problém. A domluvte si s Andrejkou termín, protože já si ho určitě domluvím a chci si lehnout na úly, na včelky a nechat si opečovat od Andrejky. Takže Andrejku, já ti moc děkuju, Já jsi ti taky. hodná a budu se těšit zase v někdy příště a na další týden budou další rozhovory. Mějte se moc hezky a ahoj. Naschledanou, ahoj.